Ahoj bagristi, chci vám představit model TE12 s kabinou. Takže bagr o hmotnosti 1,2 tuny. Samozřejmě má přídavný hydraulický okruh, osvětlení na rameni do výkopu, ale i osvětlení pro práci v noci, signalizační majáček. Samozřejmě mimo se kopání. Hnedka nahlíme do kabiny. Kabina s aretací, dá se hezky zaaretovat. Dveře se dají po případě i vysadit. Boční okno je hezky otvíravé. Je tady nějaký větrák, osvětlení, rádio, venkovní osvětlení, maják, větrák, stěrače. Ovládání mimo osového kopání, přídavný chladící hydraulický okruh, což je dost důležitá věc, aby se doopravdy dalo pracovat nepřetržitě. Osvětlení na rameni, ovládání přídavného hydraulického okruhu, slouží pro vrták, naklápěcí svahovku a veškeré příslušenství. Ovládání joysticky přímo na rozvaděči. Odpojovač baterie. Tady je palivoměr, takže vidíme, kolik máme vždycky paliva, jednoduše. A tady vidíte hmotnost, je to teda 1,2 tuny. Přejdeme do motorové části. Tak, máme zde motor jednoválcový naftový kop, který je opravdu takový jednoduchý, říkám tomu průbuzdorný motor, není co by se na něm pokazilo. Vysokoprůtokové hydraulické čerpadlo. Důležitá věc, chladič hydrauliky. Ne každý bagr to má, takže chladič hydrauliky v základu. Spotřeba motoru asi tak 4 litry na celý den. Takže úplně na pohodu. Samozřejmostí litinové protizáhoří. Takže pokud budete potřebovat, máme je skladem. Máme je skladem samozřejmě i s roztahovacím podvozkem, to je zrovna tady kolega vedle. Takže totožný bagr s tím, že podvozek se dá ještě roztáhnout na obě strany. Takže pokud potřebujete, bagr máme skladem. Tak ahoj a vždycky strong.